Ahoj děti, učebnici Matýskovy matematiky máme otevřenou na straně nadepsané 5, prázdný obdelník a pokračujeme druhým cvičením. Tak, otevírám cvičení, no, to jsem zvědavý, jestli tohleto dokážete přečíst, tak se o to nejdříve pokuste. Tak, přečti a napiš prázdná kolečka, plná kolečka, číslici 1, 2, tři a znamenko plus. Tak, číst čtyři opadané listnaté stromy a jeden jehličnatý strom. Mám pomocí koleček znázornit, takže začínám. Nejdřív zleva ty opadné, prázdná kolečka. Jeden, dva, tři, čtyři. A k tomu přidávám jedno kolečko plné za ten jehličnatý strom. Kdybych se zeptal, kolik stromů je třeba v tomhle lesíku nebo parku, tak bych počítal čtyři a znamenko plus a jedna je pět, takže bych si odpověděl, že je tam pět stromů. Rozumíme? Tak ještě ten druhý řádek. Dva, a co tohle to budou? Asi kaštany a tři, no tohle by mohly být borovice. Kolik stromů tam je? Znázorníme. Dvě prázdná kolečka a ty další stromy s, s názorním pomocí plných koleček a jedno plné kolečko, druhé a ještě třetí. A kdybych se ptal, kolik je v parku stromů. Tak píšu dvě a znamenko plus a tři je pět, takže v parku je pět stromů, rozumíme, já no, si myslím, že ano, podíváme se na řešení, trošku ho zmenším, no, jenom to ty kolečka mají líp napsaný a, a číslice taky, no, já to píšu rukou, ale budeme pokračovat, budeme pokračovat, Tady je znázornění a k tomu znázornění budeme sestavovat příklady. Takže, kolik je tady prázdných koleček? Čtyři. Něco přidáváme a vkládám znaménko plus. A ještě jedno plné. A kolik jich je dohromady? Čtyři a jedna je pět. Výborně. Tak, říkejte, co mám dávat postupně při sestavování toho příkladu. Dvě. A jedna jsou tři. Druhá možnost, dvě plus jedna rovná se tři. Jedeme dál. Dvě. A tři je pět. Výborně, nespěchám. Tak pomalej. Tři. Mhm. Ano. Ano. Kolik to je? Pět. Ještě tenhle příklad. Děkuju, pěkně to říkáte na hlas. Tak, výborně, to by stačilo. Takže jsme si procvičili skládání znázornění a ještě jsme zkoušeli skládat příklady k tomu znázornění na sčítání.